Jestli byste souhlasil, tak já myslím, že během toho vašeho hodinového brilantního vystoupení tady určitě řadu lidí napadlo, na co by se vás zeptali. A myslíte, že tu hodinu bychom ještě teda dali? No, ale prosím by nějaké lehčí otázky. Lehčí otázky. Já začnu tím, že zopakuju ty dvě lehké, které tady tak trošku zapadly. Jedna, jestli si myslíte opravdu, že vlastně si děláme zbytečně starosti, protože to Řecko to prostě neschválí a nemáme o čem si povídat, protože takhle to je jednoduchý. A druhá je otázka, ta je ještě lehčí, jestli si nemyslíte, že tahle ta úžasná smlouva může nějakým způsobem vychýlit věci v takovém tom jako geopolitickém pohledu, jak se tím třeba zabývá paní docentka Švihlíková v některých svých textech, jako jedna z mála, myslím. Protože vlastně se vůbec nemluví o tom, jaký dopad by tohle mohlo mít třeba na obchod s Latinskou Amerikou, na Rusko a tak dále, na Afriku. Ty budou tím postiženy, nebo se jich to vůbec nedotkne? Neznamená to nic vážného, nebo naopak je to tak vážné, že se o tom proto nemluví? Takže tohle jsou ty dva lehké dotazy na úvod a pak určitě řada... Nejdřív k tomu druhému dotazu. Já osobně, i když s tím vším, co už jsem řekl, že o tom nikdo nic neví, včetně eurokomisařů, kteří to projednávají, tak osobně si myslím, že ten dopad nebude nijak zvlášť citelný. Když jsme mluvili s tím hlavním vyjednavačem, tak on říkal, v podstatě hlavně dojde k tomu, že ty procedury, které se dělají i na evropské, i na americké straně, a často trvají déle, než kdyby se dělali jenom na jedné straně, tak budou zjednodušeny a budou se dělat buď tam, nebo tam. Mluvilo o nějakých věcech, které se týkají výroby a prodeje automobilů. Já jsem se na to ptal lidí, kteří se zabývají biznesem s automobily a oni říkali, v automobilovém průmyslu to žádné dramatické změny nepřinese, v obchodě a v biznesu s automobily taky ne. Bude to zanedbatelné a přitom automobilovým průmyslem oni argumentují nejčastěji. Pokud to bude zanedbatelné v automobilovém průmyslu, nedovedu si představit, jak by to mělo být významnější v nějakých jiných oblastech. Když bylo 5 poslanců z Kanady v Evropě, v Bruselu, tak se jich ptala europoslankyně z Irska, jestli to smlouva s Kanadou nezhorší kvalitu hovězího, které je vozeno do Irska, že Irové jsou velice na tu kvalitu citliví. A oni řekl, že je domluveno, že Kanada začne, kanadští farmáři začnou vyrábět, já teď nevím, aby nespletl to číslo, ale o to nejde, 40 tisíc tun ročně hovězího masa, které bude děláno podle evropských norem a žádné jiné maso, než v rámci těch 40 tisíc tun z Kanady do Evropy nepůjde. Že ti farmáři řekli, že to nemůže být menší objem, protože by se jim nevyplatilo to pěstovat a že to nemůže být ani větší, protože to by zase neutáhli vzhledem ke svým závazkům vůči kanadské populaci, takže to bude tady nějaké konkrétní číslo. Já osobně nevím, jak se zjednoduší mezinárodní obchodování tím, že v jedné zemi se začne vyrábět extra maso pro některé spotřebitele a extra maso pro jiné spotřebitele, ale nemusím vědět všechno. Jedno svařené víno, pane poslanče? No, já bych poslal mi to lékaři času do půjčky. No, ne, to nevadí. A pardon, tak já... To je jediné studené, co můžu. A v té první otázce, já si dovedu představit situaci, musíme počkat, nebude vědět, že jsem znal odpověď. Jsem se zamyslel nad tím spařákem. Dovedu si představit situaci, kdy Evropská centrální banka řekne Řecku, že je ochotná ještě další 3 měsíce dávat euro peníze, pokud Řecko odsouhlasí TTIP a řecká vláda bude ve velice nesnadné situaci, protože bude mít volbu mezi předčasnými volbami, bankrotem Řecka a souhlasem
z TTIP, která třeba Řecko tam moc neovlíví. Takže bych na Syrizu moc nespoléhal. Navíc třeba v té době již nebude Syriza vůbec... To je druhá věc, ty předčasné volby můžou být, jestliže Evropská centrální banka řekne, že už nedá další eura Řecku, no tak tím vlastně vyslovila nedůvěru řecké vládě. Což je z hlediska demokracie samo o sobě kuriózní situace. Že to je 20 nikým nevolených bankéřů, Evropská centrální banka. No, tak je to ještě Španělsko, že jo, Podemos. No, ale tam může dojít k tomu samému. Volby ve Španělsku jsou až v prosinci a třeba do té doby, kdo ví, co bude do toho. Radši nemyslím. Tak první Martin a pak David. Zprava doleva. My to tak tady střídáme, tady je to velmi košatý. Tak prosím, pane. Samozřejmě bych chtěl uplatňovat výrobky, které jsou konkurenceschopné a které neodpovídají této smlouvě z nějakých důvodů. Nicméně ty výrobky už řada zákazníků vyzkoušela na různých kontinentech a říkají, že jsou bezvadné a že chtějí. Jestli je tady nějakým způsobem zamezeno touhletou smlouvou, že bych ty výrobky tam nemohl platit například. Nevím. Řeknu příklad z minulosti. Chtěli jsme nějaký od jedné firmy, jejíž výrobky se chvilku uplatňovala na trhu, chtěli jsme od nich certifikaci podle nějakých norem Evropského společenství, protože si to zákazník vyžadoval. A oni mi odpověděli, že žádnou takovouhle certifikaci nemají, že mají svoje certifikace a že ty výrobky jsou tak kvalitní, že je otvírají všichni možní zákazníci na celém světě a že ten zákazník, jestli je nechce, tak zkrátka mu je posílat nebudou. Čili jestli ta TTIP omezuje nějakým způsobem takovýhle obchody nebo ne? No, protože ta smlouva není známa, tak to nemohu ani potvrdit, ani vyvrátit. Já si poměrně často píšu s majitelem Juty, jehož problém je v tom, že oni musí tu certifikaci s každou zemí uzavírat i v rámci Evropské unie, s každou zemí znova a podle jiných podmínek a šíleně jim to komplikuje život. Takže pokud by tam bylo něco ohledně zjednodušení certifikací, tak by to velice rád přivítal, ale nedovedu si zase představit, že by byly zjednodušené certifikace mezi Amerikou a Evropou v situaci, kdy si je nedokázala Evropa zjednodušit ani sama u sebe. Dokonce některé výrobky z Evropského společenství zkrátka dobře řekli, že to označovat CE budou, protože to stojí peníze a že je to, jestli to teda chceme, tak to chceme, ale bez toho CE a jestli to teda nechceme, tak to nechceme. Tak takovýmhle způsobem na toho. Jestli tady bude nějaké omezení od takovéhle smlouvy, která řekne ne, tak takovýhle výrobky uplatňovat to může. On to stojí peníze dělat normy, že jo, a certifikace. Ono to může být tak, že v těch oblastech, kde koncerny na tom budou mít zájem, tak se to tam ocitne a v těch oblastech, kde na tom žádný ekonomicky silný aktér zájem mít nebude, tak se to tam neocitne. V té smlouvě s Kanadou je mnohem více příloh, které stanoví výjimky, než pravidel, která budou obecně, univerzálně existovat. Takže si dovedu představit, že i u tohoto bodu bude dvojí přístup podle toho, kdo si zalobuje jakým způsobem. Že to nebude jednoznačně rozhodnutelné. Děkuji a další je Martin a potom David. Dobrý den. Já jsem... Mně k tomu, abych nesouhlasil s touhletou smlouvou, stačí ta jedna věta, že se to týká těch mimotarifních překážek. A vy jste, myslím, velmi dobře popsal, co to jsou ty mimotarifní překážky. Potud jako můžeme diskutovat a odtud se diskutovat moc nedá, protože vy sám teď jste odpověděl nevím a to myslím ilustruje tak jako to, co asi víme všichni, včetně vás, o té smlouvě. Jo? My jsme ji prostě neviděli, vy jste ji taky neviděl. Těžko říkat, jestli je ta smlouva špatná nebo dobrá, ale ta věta pro mě osobně zatím teda stačí, že já bych tu smlouvu odmítl. To, co já bych
asi kritizoval, je ten způsob vaší kritiky. Protože se mi zdál velmi často nepodložený, byl zábavný, vtipný, já jsem si opravdu pobavil, ale neviděl jsem tam moc argumentů, které by byly skutečně posazený na nějakém pravdivém základě. Dopustil jste se mnoho manipulací, jo? Nemůžu například, můžu říct, no, tak vůbec jakoby ten způsob argumentace o tom, že v Americe jsou ty standardy potravin špatný a okamžitě jste to prostě vtipně glosoval volným citátem z knížky o takových standardech z 19. století. Mně to připadá prostě jako irrelevantní a zavádějící a právě manipulace jako s tím davem. Jo. Těch věcí bylo ale hodně. Ale hodně bylo... se tomu odsud ano, ale jak já jsem nepřišel, ale jako na humoristickou, na humoristický představení. Jo. Snížení byrokracie a administrace, jste říkal, nikdy jsem neviděl žádnou firmu, která by tímhle tím ušetřila, ale tímhle tím se určitě nemyslí snížení byrokracie a administrace u firmy, ale v tom procesu obchodování, což každý pochopí, když se to takto popíše. Prostě méně papírů znamená méně byrokracie. Ne u firmy, v té jedné firmě. To samé, to, jakým způsobem napadáte tu konstrukci, vypočítávání nebo prognóz HDP, tady jsme se o tom o přestávce bavili. No, je to úplně stejný způsob argumentace a jakoby myšlenkovýho postupu, jako mají ty lidi, kteří konstruují tu prognózu. Jo. Nevidím tam vůbec jako nic nového. A jako ilustraci prostě té manipulace, kterou jste tady, pane profesore, předvedl, bych chtěl tady odcitovat, respektive velmi volně, než vás parafrázuji, když jste říkal, že jeden z velkých problémů té smlouvy jsou ty arbitráže a říkal jste, že je řada příkladů firm, které prohrály a že máte ale jeden příklad firmy, která uspěla pravděpodobně, takže nejednalo se vůbec o arbitráž, jednalo se o firmu Philip Morris, vy jste říkal před rokem, bylo to před 2,5, ale to je malá věc a ta firma se nesoudila nebo neměla tu při u arbitráže, bylo to u australských soudů, dostalo se to k nejvyššímu australskému soudu, nejvyšší australský soud to odmítl a ta norma platí. Takže prostě nic takového se nedělo. Souvisí to s tím způsobem kritiky té smlouvy. Jo? A úplně poslední věc, a to končím tedy otázkou, pane profesore, jak můžete být členem Evropského parlamentu, když trpíte takovým nihilismem k demokracii jako takové a říkáte, že není vůbec žádný argument, že ta smlouva bude schvalovaná demokratickými systémy, protože volně přeloženo, europoslanci a poslanci národních států jsou prostě nesvéprávní lidé, kteří si neumí přečíst tu smlouvu a oni stejně nikdy číst nebudou. A toto by se dalo aplikovat úplně na všechny situace a tím pádem se právě torpédoval prostě principy demokracie, o který já si nemyslím, že je bezchybná, ale takovým způsobem v této zemi nemůžeme už ani teda diskutovat, protože nemáme sebemenší víru v to, že občané, když si zvolí své zástupce, že ty zástupce si umí poradit a postaví se zlu, pokud to zlo přichází. Dobře, takže ty hlavní věci, o kterých se mluví. Já se omlouvám za to, že to místy bylo skoro vtipné, dobře, někdy se mi to stane. O krysách, říkal jste 19. století, já jsem mluvil o začátku 20. Nebuďte demagog, jo? Já jsem mluvil o začátku 20. O krysách jsem nemluvil kvůli tomu, abych vás bavil životem či českých krys, ale proto, abych naznačil odlišnosti dvou filozofií, mluvil jsem o tom pak v další minutě. Těch dvou filozofií, jestli budeme dodávat na trh to, o čem bezpečně víme, že to není škodlivé, anebo musí napřed konzumenti, stát nebo jiná instituce dokázat, že to škodlivé je a do té doby to na trh dodávat budeme. To znamená předběžná opatrnost versus nějaké následné řešení dopadu. Krysy jsem použil jako příklad tady toho, já jsem zvyklý příklady používat, možná se to dá odnaučit.
V případě Philip Morris jsem říkal, že nevím, jak ten spor dopadl. Já jsem neříkal, že Philip Morris vyhrál nad Austrálií, já jsem říkal, že nevím, jak ten spor dopadl. Pokud si dobře pamatuju, další věta byla, nesledoval jsem to, protože nejsem kuřák a proto mě takové záležitosti nezajímají. To příklad je arbitráže. Arbitráže. To znamená, netvrdil jsem, jak mylně uvádíte, že Austrálie platila nějaké peníze firmě Philip Morris. Řekl jsem, že taková kauza existovala a nevím, jakým způsobem dopadla. V další větě, po to, co jsem řekl, že nejsem kuřák, jsem konstatoval, že odpůrci, no, příznivci smlouvy argumentují tím, že většina arbitráží dopadne ve prospěch státu, který se soudí s firmou. Načež jsem řekl takový krátký pokus, opět o vtip. Česká republika bohužel má tu nevýhodu, že ona většinou ty spory nevyhrává. Tím jsem skončil tuto pasáž. Takže mluvíte velice nepřesně, vytrháváte mé slova, stresujete je a vytahujete z nich, dedukujete z nich něco, co jsem neřekl, abyste mi to následně vyčetl, co se mi na vás vůbec nelíbí. Další bod, jak mohou být v Evropském parlamentu, když tvrdím, že europoslanci jsou nesvéprávní lidé. Já jsem loajální vůči Evropskému parlamentu, ohražuju se proti vašemu tvrzení. Během celého večera jsem neřekl, že europoslanci jsou nesvéprávní lidé. Snažil jsem se vysvětlit, že v tomto množství agendy není možno zabývat se věcmi, na které se nespecializujete. Nejsem lhář, abych vám tady tvrdil, že všichni europoslanci čtou všechny dokumenty a s vědomím jejich váhy o tom rozhodují. Prostě tak tomu není. Já jsem možná udělal chybu, že jsem vám říkal pravdu, jak to funguje ve skutečnosti, ale protože jsem vám říkal pravdu, myslím si, nezasloužím, abyste zpochybňoval mé členství v europarlamentu a abyste z toho usuzoval, že jsem odpůrcem demokracie. Domnívám se, že odpůrcem demokracie jsou smlouvy tohoto typu, o kterých se nemohou dozvědět včas ani ti lidé, kteří pak pro ně mají hlasovat. Říkám to veřejně, říkám to rok a půl, média mě za to často napadala a myslím si, že s těmi médií to mi vůbec nevadí, ale ta vaše výtka mě velice mrzí. Myslím si, že toto jsem si nezasloužil a že opět překrucujete věci, které jsem tady řekl. Už jsem řekl před třemi lety, nejezdím do Prahy z klidku místku proto, abych vám lhal. Na tom si stále trvá. My jsme rádi, že jste mezi námi, pane profesore, a další dotaz je tady od Davida. A pak se hlásí Karel. Já nemám nic takhle zlýho, ale mám dva dotazy a jeden je teda k tomu vyjednávání spíš konkrétnější a druhý pak bude obecnější. Vy jste popisoval, že o té smlouvě se nic neví a já bych namítnul, že ta smlouva ještě není. Že ta smlouva je záležitost vyjednávání skupiny vyjednávačů ve státech, v Evropě. A na obě ty skupiny jsou vyvíjené tlaky, které jsou jak z hlediska organizací, tak z hlediska velkých korporací, ale tam o hodně peněz. A nepochybně mnoho těch skupin zájmových se tam snaží protlačit naprosto nepříčetný nesmysly. To znamená věci v jejich prospěch a v neprospěch té druhé strany. A těch se proti sobě sejde hodně a ty vyjednávače musí slaďovat. A kdyby unikl pracovní nějaká verze, kde oni budou střílet věci, o kterých ví, že jim je ta druhá strana smete, tak by se všichni pomátli, protože tam jsou nesmysly, které by vypadaly jako, že to s náma všichni myslí špatně. A to je ten důvod toho tajení. Druhý důvod je, že když budete na nějaké jednání a druhá strana bude mít vaše poznámky, tak to vyjednávání nebude efektivní, protože toho dosáhnete míň. Ty obě strany musí nějakým způsobem vyjednávat. Že? Jako, to se podobá vlastně obchodu, takže ta výtka všeobecná, že se o toto IPL nic neví, mě přijde z toho pohledu falešná, protože toto IPL ještě neexistuje a vzniká. A kdybyste o ní věděl to, co teď je na stole, tak byste věděl věci, které tam nebudou. Až ta smlouva bude, tak tam nepochybně bude nějaký období, který bude pravděpodobně dlouhý, jako všechno, co prochází dlouhým složitým byrokratickým procesem, ve kterém si to všichni přečtou. Ale ta smlouva nemůže vznikat nějakým způsobem, jako, já nevím, jak to říct, organicky. Transparentně, máš pravdu, a jakoby pod dohledem, protože na ten stůl všichni by dávali naprostý nesmysl a nikdy by to nepřišlo. Ten systém je tak složitý, že si myslím, že musí přijít návrh, který obě ty strany udělají s nejlepším vědomím a svědomím, kde budou hájit svoje zájmy,
A pak to neschválí Řecko, a nebo to neschválí někde Nebraska nějaká, nebo Iowa. To je spíš taková připomínka. Takže no, si myslím, že... Neřeknete ten druhý dotaz, tak bych na to reagoval. Ano. Já jsem asi pětkrát řekl, že to, co vám říkám, se odehrávalo v srpnu, v září, v říjnu a že od té doby došlo k velkému posunu. A ten posun mimo jiné spočívá v tom, že před dvěma týdny evropská ombudsmanka prohlásila, že na její nátlak od konce února budou průběžně uveřejňovány ty kapitoly smlouvy, nad nimiž už existuje souhlas. A to je jakoby pozitivní a to vlastně pak nelze zahrnout mezi ty protiargumenty proti toto IP, který jste uváděl. Ano, jenomže to řekla před týdnem nebo dvěma, neví se, jestli k tomu skutečně dojde. Zatím ty kapitoly uveřejňovány nejsou, zatím je ta smlouva tajena a zatím se zároveň tvrdí, že ta smlouva je nejdemokratičtěji projednávána ze všech obchodních smluv, i když je přitom tajena. Obchodní smlouvy se neprojednávají za přihlížení odboru a za přihlížení všech ostatních. Ale je zdokumentováno, že v průběhu konzultací evropští komisáři konzultovali se 120 zástupci velkých korporací a pouze se 3 zástupci nevládních organizací. To znamená, že se to projednává a velice nesouměřitelně, jak se zástupci velkého biznesu, tak se zástupci občanské společnosti. 120:3. To máte pravdu, ale to je jako lokální strategie vyjednávání a záleží to na těch vyjednávačích z té, které strany, koho si pozvou a nakonec ty sami vyjednávači chtějí, aby ta smlouva prošla a ví, že to budou schvalovat ty národní parlamenty a ví, že to ty lidi přečtou. Já si jenom tak intuitivně myslím, že jestliže lobbysté z jedné strany mají 40x větší frekvenci setkání než lobbysté z druhé strany, tak není vyloučeno, že tlaky lobbystů z první strany budou v té výsledné smlouvě zohledněny více než tlaky. Ale to je moje hypotéza, to uvidíme. Možná, že ty 3 NGO budou mít silnější slovo než těch 120 koncernů. To já nemůžu vyloučit dopředu. To uvidíme, až to bude. Tenhle ten způsob intenzity. A já bych přešel tu vlastně, spíš bych, jako bych chtěl zaprotokolovat, že ta úvaha, že by to vyjednávání mělo být veřejný, by vedlo k tomu, že byste si přečetl ty postoje těch koncernů a ty by byly jistě jako špatný a většina z nich spadla nepochybně postup. No ne, ale z technických důvodů, jestliže... A oni to dělají, aby tu smlouvu měli, ne, aby ji neměli. No, prostě to, co tady jako se snažíš prostě jako představit, že jsou nějaké 2 strany, které se mezi sebou dohadují a přetahují, to tak přesně vůbec není. To není žádná prostě jako Amerika versus Evropa, který se vůči sobě snaží vyjednat co nejlepší deal. Tady jsou prostě jako korporace evropské a korporace Spojených států, které se snaží mezi sebou dohodnout, jak to protlačit proti těm třem zástupcům. To není světonázor, to přece... Neměl si, Davide, že bychom se k ní dobrali, protože se hlásí další. Ta druhá je... Možná i některé ženy se přihlásí s dotazem, pardon, ano? Dáš ta druhá ještě. Jistě, samozřejmě, já si jenom tamhle zeptám na jméno, aby... A přesně. Výborně. Jste odpůrce toto IP a ty argumenty, tak jak jste přednesl pro a proti a ty jejich výtky, ty vlastně všechny byly relativně slabý, takže já tam za těma argumentama vnímám, že jakoby jsou argumenty, které hledáte pro to odmítnutí a je zatím nějaký filozofický postoj, který se týká, řekněme, toho, jak probíhá světový obchod, nebo toho, jakým směrem se má ubírat Evropská unie, toho, jak má fungovat, jak v rámci ní má fungovat Česká republika, z který se odvíjí, proč toto IPO odmítáte jako snahu o nějakou integraci. Promiňte, že vás přerušuju, ale já jsem četl i argumenty těch eurokomisařů a ty se vám zdají silné na rozdíl od těch mých argumentů. To bylo tak na stejný úrovni. To není nejhorší východisko. A co je ten váš filozofický základ nebo postoj, pohled, z kterého to odmítáte? Protože ty argumenty, které jste vyjmenoval pro i proti samotný, nestačí na to, abyste tak jakoby emocionálně proti ní bojoval. Já jsem se 20 roků angažoval v ekologických hnutích, ne ve straně zelených, ale v ekologických hnutích a myslím si, že prvek předběžné opatrnosti je na místě. To znamená nedůvěra vůči... Myslím si, že předběžná opatrnost je lepší než biankošek. Možná, že se mýlím, ale zatímco třeba česká vláda dává této smlouvě biankošek,
Já jsem pro předběžnou opatrnost. To znamená předběžně zamítnu. Předběžně zamítnout, hledat, podívejte se, já jsem možná načichlý tím, že jsem 33 roky učil na vysoké škole. Netvrdím, že sociologie je věda, znám tvrdší vědy než sociologie, ale princip odborného přístupu spočívá v tom, že jestliže něco je nesporné na 97% a 3% jsou problematická, tak já se zaměřuju na ta 3%, nikoliv na těch 97%. To jako platí... To neříkám, že tady je to 97/3, ale říkám, že takto funguje princip předběžné opatrnosti. Tak, jak je tato smlouva zatím prezentována, rozhodně nerozptyluje obavy jejich odpůrců. Já se velice, já už jsem měl 60, rád se nechám rozptýlit. Jak své obavy samozřejmě, omlouvám se, to byl vtip. Já vtip je zvládnu. Dobrý, dobrý, fajn. Takže, kdyby to vytvořilo ekonomický růst, který bude citlivý vůči přírodě a ještě vytvoří pracovní místa a pomůže odborářům, tak já budu první, kdo bude hlasovat pro, akorát pořád nemůžu pochopit, proč to probojovávají ty velké koncerny. Já jsem si vždycky myslel, že jako typologicky je nějaký rozdíl mezi nadnárodním koncernem a charitativní organizací, a tady ty charitativní organizace úplně blednou, pokud ta smlouva bude v té verzi, jak je oficiálně vyčerpána. No ale to je nefér, protože odstraňování celních a bezcelních bariér, no, to je možná úplně jedno těm organizacím. Možná koncernům nejde o zisk, jde jim o odboráře, o přírodu, o lokální udržitelnost, a já budu nadšený a budu hlasovat pro. Davide, dostal si odpověď na svou otázku? Já myslím, že jo. Povrchní, ale dostal. Nedostal, ale... Tak budeš nemyslíte si, že já po dvou těch půjdu do hloubky nějak, jo? Až po třech, tak, jo. Po třech. Takže já bych přesal, že nejsem ani ekonom, ani právník, a nemám mentální, vzhledem svému věku, nemám mentální kapacitu, abych se probíhal nějakýma většíma podrobnostma. Takže se řeším to tím, že se povznáším nahoru, snažím se o nadhled. Z toho nadhledu se mi jeví, že přišel kdysi dávno kapitalismus, který zboural bariéry, které byly dřívější v feudalismu. Jeho nástup byl razantní, opravdu to bylo z obrovské zvýšení schopností, produkčních schopností a tak dále. Zároveň to vzbudilo velké obavy u lidí, kteří tím byli postiženi. Čili poměrně brzo se došlo k tomu, že ten kapitalismus je potřeba nějakým způsobem zregulovat, ořezat. V různých místech zeměpisně k tomu došlo různě, ve větší míře k tomu došlo v Evropě, kde byla ta regulace silnější, v menší míře v Americe. Mluvilo se tady o koncernech, o jejich velké moci, o tím, že přesahují moc státu a podobně. Myslím si, že právě tyto velké koncerny, jejich velká moc byla daná tadyhle tím, tou interakcí států vůči podnikatelům. Podnikatelé byli nějakým způsobem státama ořezaný, znásilněný a bránili se tomu zase tím, že si vytvářeli velké společnosti, že pronikali zase do legislativy. Jo, že to byl vzájemný takový boj, vzájemná interakce. V Americe k tomu ořezání došlo poměrně méně a zachovali si více z té drahosti, z té efektivity kapitalismu. V Evropě zase se zdůrazňovaly humanistické ideály, ten kapitalismus byl více polištěn. No a teďka tím se vlastně vytvořily takové dvě jako subkultury toho kapitalismu.
A tato smlouva může znamenat nějaký jejich průnik, jo? Nějaký, že se půjde z jedné strany k té druhé. A teď jde o to, do jaké míry, když my importujeme něco z té americké volnosti, tak tím zvýšíme naši efektivitu ekonomiky. A nebo naopak zase, když Američani přistoupí zase na ty naše vymožnosti, standardy, tak tím si zase zlepší kvalitu života. Takhle se mi to jeví z nadhledu, ale neumím to rozhodnout, protože ani neznám tu smlouvu, nevím, kudy může jít, jak se, jestli dává to smysl, máte na to nějaký názor? No, on by kolega řekl, že to je jenom ideologie, co teď povím, ale já si upřímně myslím, že ta smlouva má vyhovovat velkým nadnárodním korporacím, nepomůže Američanům a může poškodit Evropanům. Totiž velké národní korporace nejsou ani americké, ani neamerické. Oni jedou na svoje vlastní triko. Doporučuji přednášky Richarda Wolfa, to je americký ekonom, který každý měsíc hodnotí vývoj světové a americké ekonomiky a v jedné své zářijové nebo říjnové přednášce řekl věc, kterou jsem do té doby netušil. 60% importu zboží z Číny do Ameriky je v Číně produkováno původně americkými nadnárodními korporacemi, které odešly z Ameriky, přesídlily do Číny, vzali Američanům pracovní místa a podnikají v zemi, kde pracovní síla je několikanásobně lacnější a neexistují prakticky žádné ekologické zákony na ochranu přírody. To znamená, americké koncerny, v uvozovkách americké, poškozují Američany a myslím si, že této formě koncernu tato smlouva bude velice vyhovovat. A jsem proti tomu, aby se stavělo americké obyvatelstvo proti evropskému obyvatelstvu, protože si myslím, že na tu smlouvu může, je to hypotéza, kdyby nám dali více informací, mohl se mi ty hypotézy ověřenější, není moje vina, že nám ty informace nedávají. Myslím si, že Američané běžní, stejně jako běžní Evropané, na to doplatí a vydělají na tom nadnárodní koncerny, které se nestydí ožebračovat Američany tím, že podnikají v Číně. Je to, uznávám, je to svým způsobem ideologicky zatížené stanovisko. Jsem pro Američany proti velkým koncernům. Nejstrojí k tomu, tak si vás napíšu, takže Bob, Matěj, ale teď je tady pán v norském svetru, jsem se vás napsal. Já mám krátkou politickou poznámku k Davidově a dvě optimistické otázky na pana profesora. Ono je dobré vzít v potaz, že ty smlouvy jsou podle českého a většinou ostatních evropských zemí ústavního práva nadřazeny zákonů. To znamená, pokud bychom přijeli ten princip, že v důsledku toho, že se něco schválí, projedná dobře, tak bychom mohli úplně stejně akceptovat pravidlo, že se budou tajně uzavírat a připravovat reální legislativa. Že by se prostě domluvili politické strany mezi sebou a potom následně ve sněmovně už by se pouze hlasovalo ano, ne, bez možnosti k vnitřnosti změnit. Já si myslím, že tenhle ten přístup demokracie nesvědčí. A v tomhle tom ale si myslím, že úplně stejný princip měl být uplatňován i na ty mezinárodní smlouvy. Transparentně. Úplně stejně, jak to funguje s velkou překvapivostí, když se podíváš na to, jak vzniká legislativa u nás, tak ano, zajisté dochází k různým jako tajným zákulisním dohodám. Ale většina toho procesu, minimálně to tom, že to vstoupí do sněmovny, je transparentně. První čtení, druhé čtení, výbory a tak dále. Každý se s tím může seznámit a probíhá veřejná kontrola. Bylo by velmi jako úplně stejné argumenty, že by to bylo efektivnější, že by případné lobbystické tlaky z různých stran by ten proces méně ovlivňovaly, kdyby to bylo celé kabinetní uzavřené pouze národní vlády, by se to úplně stejně na té národní úrovni. Ale já se odvažuji tvrdit, že by to prostě kvalitě demokracie neprospělo. A otázku, jestli chceme větší efektivitu nebo větší demokracii. V tomto případě jsou očividně ty principy proti sobě. Já se přikládám k demokracii, ale chápu, že
může být preference i toho druhého přístupu. Já bych byl složitější proces, který by takhle nefungoval. Vzhledem k tomu, že to nikdo nesmyslel, jak to těžko vnímají. To byla ta polemická otázka, teďka ty dvě optimistické otázky. Já se chtěl zeptat, vy jste tedy říkal, že v zásadě, kdyby ta smlouva byla dobrá, kdyby ku příkladu zlepšila pracovní podmínky amerických zaměstnanců, nebo si dokážu si představit, že třeba ochranu životního prostředí ve Spojených státech, takže byste pro ní mohl hlasovat. A vnímáte na evropské úrovni nějaký tlak, v ideálním případě koordinovaný třeba s nějakými stakeholdery ve Spojených státech, aby se něco takového stalo, aby třeba vaše frakce v Evropském parlamentu přišla, praštěla do stolu a řekla, ano, my chceme TTIP, ovšem nebude fungovat na principu nejmenšího společného jmenovatele v oblasti veřejných zájmů, ale nejvyššího společného jmenovatele. Jinými slovy, pokusit se to riziko, které vy tam popisujete, já ho vnímám úplně stejně, že to může znamenat zhoršení situace, vzít a celý ten vehikl otočit a použít k něčemu dobrému. A to je první otázka, ta podstatnější. Tu druhou si nechám. Teoreticky by to šlo, ale já si nesem jistý, že ta smlouva začala být projednávána proto, aby se ulehčilo všem s výjimkou těch velkých nadnárodních korporací. Zjednodušení obchodu podle mě znamená, že s méně lidmi prodáte více věcí. Je to takový hloupý selský rozum, ale zatím jsem nic chytřejšího tam nezaslal. No. Jestliže s méně lidmi prodáte více věcí, tak je to hold ten model deregulované tržní ekonomiky, nikoliv model sociálně tržní ekonomiky. Sociálně tržní ekonomika z hlediska efektivity vždycky prohraje s deregulovanou ekonomikou. Sociálně tržní ekonomika se chce starat o lidi, kteří jsou z hlediska trhu zbyteční. Kdyby ti lidi neexistovali, nám všem se bude dařit mnohem lépe. Lidi, kteří nemají práci a kteří nejsou zajímaví jako konzumenti, tak nám ostatním ubírají z našeho krajice. Byt pro sociálně tržní ekonomiku znamená znevýhodnit se oproti těm, kdo jsou pro čistě tržní ekonomiku, protože je vždycky lacinější odepsat lidi, kteří jsou z nějakého důvodu nepoužitelní, než jim pomáhat. A já se obávám, že tato smlouva půjde cestou vychýlení tržního principu oproti sociálně tržnímu principu. Já tomu rozumím. A ta otázka zněla, jestli třeba vy sám nebo někdo z vašich kolegů by nechtěl nicméně ten proces využít k tomu, že to bude obrácené. Taková iniciativa tam zatím nevznikla, i když jsou spíše ze strany GUE snahy koordinovat odpor proti TTIP v Evropě, ale já jsem loajální zatím pořád svoji stranické frakci a z GUE nijak nekomunikuju. Takže nemůžu vědět, jaké akce oni zamýšlejí. Ta druhá otázka, vy jste říkal, že Česká republika ty arbitráže obvykle prohrává, to je bohužel pravda. A ono to je do značné míry dané tím, že ty stávající bilaterální smlouvy, které Česká republika uzavřela v 90. letech, jsou pro nás obvykle celkem nevýhodné, včetně těch arbitrážních doložek. Otázkou je, já ten argument jsem slyšel tuším od pana europoslance Poce, že vlastně ve vztahu ke Spojeným státům, tak bychom si velmi pravděpodobně uzavření TTIP jako Česká republika pomohli, protože by ty podmínky nebyly tak blbé, jako jsou dnes. No a pravda, to je linie celé vlády. Vláda říká smlouva, kterou jsme uzavřeli počátkem 90. let se Spojenými státy, je pro nás tak šíleně nevýhodná, že ať TTIP dopadne jakkoliv, my na tom vyděláme. Což je, jiné evropské země nejsou v této situaci a jestliže tento triumf zaznamená česká vláda, tak je to, modelově se tomu říká situace trojského koně. A já jsem v tomto bodě solidární s Evropou, nikoli s českou vládou. Nešlo by to řešit tak, že by třeba Česká republika prostě tu bilaterální smlouvu zkusila jako renegociovat nebo vypovědět?
která ji považuje za tak když to nedovedli od začátku 90. let, proč by to měli dovést zrovna teď? Tak až doteď neříkali, že jim vadí, tak teďka třeba mluví. Oni budou doufat, že jakákoliv smlouva TTIP bude pro nás lepší. Což je pro mě nepřijatelné stanovisko. Valentín. No, tak já jenom... Já když to tady poslouchám, jednak pokud se jednalo tady ten příklad s tou Austrálií, když to řeknu hodně populárně, a s tou firmou Morris, jednak je to jeden případ. Takže je otázka, zda se nějak jako významně ze všeobecňovat. A pokud ano, tak si myslím, že je potřeba jako detailně znát okolnosti a také vůbec prostě zásadní důvody, proč ze všeobecňovat. To je první věc. Protože zkoumání by měly být podrobeny všechny případy. Nebo prostě nějak, které jsou k tomu relevantní. Pokud se jedná o ty arbitráže, tak jako já v tom vidím jako poněkud problém z toho důvodu, že arbitráž jako forma řešení sporu je forma mimořádná. A většinou se k tím přistupuje tak, když u konkrétní obchodní smlouvy se uzavře arbitrážní doložka, že spory s ním vznikle, se budou řešit arbitráží. Taky je velmi neobvyklé, aby prostě arbitrážní orgán mohla jmenovat jenom jedna strana sporu. Většinou se to, když jsou to slušné podmínky, dělá tak, že se prostě dohodnou na nějakém prostě orgánu, který se ale potom ten prostě arbitrážní prostě konkrétní prostě buď rozhodce jeden nebo prostě rozhodčí senát už prostě volí podle nějakých pravidel. Takže uzavírat prostě slovo, která generálně pro určité druhy prostě obchodu jako, anebo dokonce obchodních smluv a vztahů jako mezi nějakou prostě firmou a nějakým státem prostě stanoví příslušnost jako arbitráže, se mi jako jeví poměrně problematická. A potom, co se jedná o tu věcnou stránku, pokud by mělo docházet k tomu, že by na základě té smlouvy se měly být dodávány prostě služby nebo zboží, které by nesplňovaly evropské standardy kvality nebo bezpečnosti, tak se mi to jeví problematické už z toho důvodu, že ty některé firmy, které by prostě vyráběly nebo prostě produkovaly to zboží v USA, by ho mohly dodávat prostě snáze, než firmy, které by byly v Evropě a byly prostě těmi standardy vázány. Jako pokud jsou ty standardy přehnané a nefunkční, tak by se měly změnit i tady. Ale prostě řešit to tímto způsobem, to se mi zdá prostě opravdu nevhodné. Pokud se jedná o tu podmínku prostě bezpečnosti, já myslím, že je potřeba kombinovat obě. Předběžně prostě zajistit, aby prostě z rozumných důvodů prostě nebyly pochybnosti o bezpečnosti, ta praktická jistota. A potom žádat, aby tedy prostě ten, kdo namítá, dokázal skutečně, že tam prostě to nebezpečí je. Takže jestli jako já si myslím prostě, že pokud jako takováto slova se uzavírá, tak prostě by se měly prostě ty její části nebo prostě nejdřív prostě zveřejnit základní zásady, potom jak to jednání postupuje prostě zveřejnit prostě další podrobnosti, s tím, aby prostě bylo postupně vidět, jako, co se do té smlouvy má dát. To je můj názor. Jako, jsou to hodně technické připomínky. Já jsem se tu neomezil nějak jako na nějaké ideologické argumenty, ale myslím si, že takto by se nějak mělo postupovat. To je všechno. I technická připomínka může být ideologický argument, to už je zdokumentováno dávno. Postupně. Říkáte, že jsem uvedl jenom jeden příklad, nemohu generalizovat. Už jsem byl napomenutý za to, že jsem nějaký příklad vůbec uvedl, že? Tak neberte, pane no. Profesor. Já jsem hrozně vtahovačný. Můžete si měli uvědomit, že jsem nechval. Takže, já bych mohl uvádět hodně příkladů. Můžu vás odkázat na literaturu z 90. let. V polovině 90. let jsem byl poměrně aktivní kampaní proti multilaterální dohodě o investicích, takzvané MAI. Multilaterální dohoda o investicích měla také arbitráže a měla řadu prvků, které má tato dohoda. Nakonec neprošla pro masivní odpor občanské společnosti a dorazilo ji veto Francie v 95. tuším roce. Tehdy byly desítky příkladů, kdy arbitráže dopadly v neprospěch země a daňoví poplatníci museli doplácet a zvyšovat zisky těch velkých firem. Já to mám většinou vyčtené z britského časopisu Ecologist, který
vychází snad ještě pořád v Londýně. Můžete říct, že když se to jmenuje ekologist, tak to není důvěryhodné, ale většinou tam ty věci byly dokumentovány, byly tam zdroje, odkud čerpají a podobně. Já přiznávám se, že londýnskému ekologistu docela věřím a pokud bych si to oživil, tak jsem vás tady mohl bavit vtipnými desítkami příkladů toho, jak firmy se pokusily a někde uspěly ožebráčit daňové poplatníky. Co se týče těch arbitráží, tady se namítá jedna věc. Arbitráže byly mimo jiné zavedeny proto, aby evropské a americké firmy se dostaly ke svým investicím v zemím typu Somálska. Tam přišel nějaký půjč, vláda, teroristi se zmocnili moci a firma byla z hlediska místních korumpovaných soudů naprosto bezbraná, proto potřebovala proti místním korumpovaným soudům využít nestranné arbitráže. Němci a další říkají, že německé soudy nefungují tak jako somálské soudy a že je ponižující pro právní stát v Evropě sahat k arbitrážím, které mohly být funkční v zemích typu Somálska. To je ta výtka, která je poměrně často vznášena. Pak jste mluvil o tom, že když to nebude splňovat evropské standardy kvality, no takže pro ně je lepší to dodávat někam jinam. Jde o to, jestli vlivem této smlouvy nebudou evropské standardy kvality sníženy. Já nevím, jestli k tomu dojde, ale odpůrci smlouvy říkají, že nemají nikde záruku, že k tomu nedojde. Což je zase princip předběžné opatrnosti, za který se opakovaně omlouvám. No, myslím, že to byly tři hlavní body, o kterých jste mluvili. Matěj a Petr. Dobrý večer. Nejprve ta debata, já si myslím, že sice pan profesor argumentuje pro některý z nás jednodušujícím způsobem, ale na druhé straně ta věc není předmětem vědecké debaty, je to předmět politické debaty a já oceňuji to, že máme v Evropském parlamentu člověka, který proti té smlouvě vystupuje jednoznačně a který umí vysvětlit, byť třeba zjednodušujícím způsobem, její problémy běžným lidem do nás. To si myslím, že je vlastně důležitější než to, jestli umí přesvědčit nás tady v tuhle kavárně a ostatně v jakýkoliv kavárně. To je první věc. Druhá. Když jsem byl dotázán občanskou iniciativou Juridicum Remedium, která je asi jediná, která zatím vede proti TTIP aktivní kampaň u nás, jestli bych nepřispěl svým nějakým vyjádřením do jejich kampaně proti té smlouvě, tak jsem byl nucený se zamyslet nad tím, co by vlastně přijetí té smlouvy znamenalo pro můj vztah k Evropské unii. Nakonec jsem formuloval ten svůj citát tam k té fotce, do té kampaně tak, že Evropská unie je rozporným, ale vzácným projektem globalizovaného občanství ve světě globalizovaného trhu a že přijmeli smlouvu TTIP v té podobě, o které se domníváme, že ji vyjednává a s cíly, kvůli nímž ji vyjednává, tak že se postaví jednoznačně proti svým vlastním občanům na stranu korporací. A to je věc, která by mě osobně a myslím si, že každého zastánce tohoto rozměru Evropské unie, který považuji za podstatný, Evropská unie nikdy neměla jenom ekonomický, ale vždycky taky podstatný politický rozměr, související s tím občanstvím a jeho vlastně doháněním těch ekonomických výhod, který taky poskytuje, tak by nutně musela vést k přehodnocování nás, zastánců Evropské unie, k tomuhle projektu. A já se vás chci tudíž zeptat na dvě věci. Jedna je, jestli v případě, že až bude ta smlouva zveřejněna a vy shledáte, že je taková, jak se nyní domníváme my kritici, tak co uděláte pro to, aby ta smlouva neprošla? Případně, jestli můžete stručně z pohledu sociologa, který umí taky anticipovat budoucí rizika a budoucí možné postupy, nebo aspoň se o to pokouší často, já si to odpovím, jak by mělo vypadat hnutí, které by se takové smlouvy a jejímu přijetí postavilo účinně? To je jedna otázka. A druhá, přestože by
když by se stalo přesto to, že by ta smlouva byla přijatá, jak by to ovlivnilo váš postoj vůči Evropské unii jako celkový projekt? No tak ta první věc, zřejmě se rysuje několik desítek lidí, že až se bude hlasovat o smlouvě, tak už bude pozdě. To se odbude velice rychle. Rysuje se několik desítek lidí napříč různými národy ve frakci sociální demokracie, kteří mají proti smlouvě velké výhrady. Většina z nich vzešla z odborářského prostředí, prakticky nikdo nevzešel od ekologů, že ekologové, kteří jsou proti smlouvě, jsou spíše ve frakci zelených, pochopitelně, nebo sociálních demokratů. To by bylo na další celovečerní povídání, co to jsou evropští zelení. Teda. To by bylo mnohem tvrdší než dneska. Tak to příští, ale přijdete. Zatím nemám kuráž na zelené evropské, to by tři banky nespravily. Takže se chci spojit s několika desítkami sociálních demokratů, kteří mají možná povrchní, ale zásadní výhrady v určité smlouvě. A pak už budeme netrpělivě sledovat, jestli na těch 150 dalších přehlasuje nebo ne. A ta druhá věc, jdete přímo k tomu? Co uděláte, až to znění té smlouvy bude plně zveřejněný? Ne, až něco zjistíte, ale až bude zveřejněný, co budete dělat? Mezi zveřejněním a hlasováním. No, to bude dlouhá doba. To už budeme vědět, kdo má jaké výhrady v této frakci, a snad, jak jste říkala, budeme mít ty právníky, kteří nám to pomůžou zargumentovat. No, a budeme, nemůžeme mít, dokud nevíme, o co se jedná. A budeme se snažit asi přesvědčit ty další kolegy, ale zase omlouvám se za tu upřímnost, pro mnoho europoslanců to není priorita. Není tady šance, že se to prioritou stane do té doby? Obávám se, že ne. Je mi to líto, že vám jako kazím náladu, beru iluze a podobně, ale není to pro mě priorita. Oni to odhlasujou, já jsem tam zažil scény, to není, já jsem loajální v určité instituci. Zažil jsem scény, kdy se mluvilo o brutalitách, které se dějí prostě kolem Evropy, čilené nelidské brutality a ty lidi se tam baví, žertujou, stojí za dáma k tomu a je jim to jedno, pak se podívají, jak mají hlasovat a tak hlasují. A co uděláte, když vám ty vaši právníci řeknou, že se ty vaše obavy nepotvrdí? Můžete najít jiný právníky potom, ono se nakonec někdo najde. Když najdete šikovného právníka, tak vám potvrdí to, co chcete. Od toho to je právník, ne? Jako budete hledat toho vašeho právníka? Matěj sedí až vzadu u kamen a několik dotazů zpoložil. Ta druhá otázka, pokud bude TTIP přijatá, jestli se změní můj postoj k Evropě. Můj postoj k Evropě je formován jinými věcmi než TTIP. Ani to pro mě v tomto ohledu není priorita. Pokud Evropa bude fungovat tak, jako funguje dosud, tak budu čím dál, já nakonec budu euroskeptičtější než ten Klaus. Protože my jsme šli do voleb s tím, že změníme Evropu. Heslo změnit Evropu bylo nejfrekventovanější a až do přelomu září a října to bylo klíčové slovo jednání Evropského parlamentu. Potom byl zvolený Juncker do čela komise a když tam teď sedíte od rána do večera, tak o změně Evropy už vůbec nikdo nemluví. To je pro mě mnohem důležitější, než to, jakkoliv je závažný, jestli bude přijatý TTIP nebo nebude. Že pokud se Evropa nezmění, tak je to naprosto nesmyslná instituce. Pokud se nezmění v rámci ve směru větší integrace a větší solidarity, protože na co máte instituci, kde dva nebo tři státy mají obrovské přebytky a platí dávají zbylým státům půjčky, aby si ty přebytky od nich kupovali, zadlužovali se a když to nedělají, tak pak jim pohrozí, že je vyhodí, ale stejně nevyhodí, protože by ty přebytky nikdo jiný nekupoval, takže jim stejně musí dát další půjčky. Jestliže tento mechanismus se nezmění, tak Evropa zajde sama na svoji nesmyslnou logiku.
Bez ohledu na to, jestli TTIP projde nebo ne. Naše frakce přece podpořila tuhle komisi, tak co jste dělal pro to a co děláte teď? Naše frakce stanovila několik desítek podmínek, které ta komise musí splňovat a zatím se neví, jestli je plní nebo ne. To se nedá zjistit po několika týdnech. Jestli je nebude splňovat, tak se přidám k lidem, kteří budou chtít, aby své, ta velká koalice sociálních demokratů a lidovců prostě rozešla. V okamžiku, kdy se rozejde, tak převládnou euroskeptici. Je to mezi četem a ďáblem rozhodování. Já vím, že to je opět povrchní, ale bohužel to tak je. Co to ještě? Mezi zveřejněním a projednáváním nás ještě zajímá, jestli tady tenhle ten čas, protože to je nějaký čas, ve kterém se možná bude dát něco dělat. A co byste doporučoval, jak tenhle ten čas využít? Tak já ho nemůžu využít jinak, než že se dám dohromady s těmi lidmi, kteří mají výhrady proti TTIP a budu s nimi tak dlouho, dokud ty výhrady nebudou rozptýleny. Já nemůžu. Vy máte příliš mnoho jako poslanec a já bych chtěl, abyste víc uvažoval jako člověk, který by mohl pomáhat formovat sociální hnutí na to téma. Aktivista. Protože já to od vás toho říkám. My tady všichni. A co se děje v České republice? Plánujete něco? Ne. O to jsou jiní, aby plánovali v České republice. Je nějaká dělba práce a já se zabývám europoslanectvím, protože nejsem odpůrce demokracie. Já to neflákám. Jsou jiní lidé, kteří navazují kontakty, vy to všechno točíte, prostě jsou takové, kteří navazují kontakty napříč frakcemi a snaží se budovat nějaké soudržnější hnutí napříč zeměmi a konzultují se Syrizou a podobně, ale já v tom nejsem nějak angažovan, protože mě práce europoslance zatím naplno vytěžuje. Musíte vzít ohled na to, že jsem nováček, který se pouze seznamuje s terénem a který nemůže během několika týdnů převzít odpovědnost celého Evropského parlamentu, jakkoliv rád bych to udělal. Jo, ale já myslím, že to možná Matěj myslel spíš tak, že jako veterán prostě bojuje proti Máji, tak že třeba on jako generaci mladší by si třeba rád poslechl nějaké nápady a rady, teda jako postupovat efektivně v té věci, jakkoliv se svět kolem nás substantivně změnil. Ne, já nemám ani síly, ani energii, ani čas, abych podporoval hnutí v České republice proti TTIP. Ostatně, jak dopadají takoví lidi, můj příběh je poučný, tím bych skončil. Je to další vtip, bohužel. No ne, tím bych skončil tuto fázi, potom kolem 11. hodiny probereme další. To nedošlo ještě, ne? Ne. No, ještě jeden litr svařáku. Takže končíme, už jenom vůbec ne, je tam ještě, je tam dost. Ne. Mi se stalo, že jsem 4. v České republice se o TTIP prakticky nemluvil. 4. dubna v Olomouci jsem řekl v 9 hodin ráno reportérovi Práva, že mám proti TTIP 5 výhrad. Vyjmenoval jsem mu 5 výhrad a nakonec, protože se mi ten rozhovor zdal krátký, tak jsem mu říkal, vlastně mě napadá ještě jedna věc, ono to není nějak podstatné, ale tak na tom posledním místě by řekl, dokonce někteří tvrdí, například hnutí Duha napsalo takový materiál, že mohou být ohroženy i farmářské trhy. Načež se proti mně ve všech médiích zvedla neuvěřitelná vlna, kdy říkali, Keller jde do Evropy s jedinou prioritou zachraňovat farmářské trhy. Já jsem to, tak to funguje v politice. Já jsem to obden jsem říkal, to vůbec není pravda, oni si to, já vůbec nevím, co to jsou farmářské trhy, mi na nich absolutně nezáleží. A teď jeden politik vedle druhého z parlamentu říkali, hoďte na Kellera síť, on jde do Evropy, aby zachraňoval farmářské trhy. Nikdo si neověřil, co jsem řekl, jak jsem to myslel, to už vůbec ne. A šíleným způsobem, já jsem ten idiot, dokonce proti mně začal kreslit nějaké kreslené vtipy. Syn od bývalého premiéra Nečase, ten to má nejmín zapotřebí,
tak kreslí prostě jak z drony, bombardují odpůrce farmářských trhů a podobně. Tak to vypadá politická debata v České republice a vy po mě na stáži chcete, abych se v tom ještě angažoval. Já jsem rád, že jsem přežil tady toto. Jo, to... Tímto způsobem se prostě pracuje s lidmi, kteří jsou olejblováni jako politicky nebezpeční, dokud z nich neudělají úplné drogy. Co si budeme povídat? Aktuálně. Takže místo přičeřně prohlašuju, že farmářské trhy jsou skutečně, jakkoliv jsou mi sympatické, tak jsou tím posledním, za co v Bruselu by hloboval. Tak vás toho nepodezíráme. Ale já mám dotaz, který možná trošku to odlehčí. Jestli je vám známá historie vzniku iniciace vyjednávání tady z té smlouvy? Jak to celý začalo, jak je ten příběh zatím? Já vím až červenec 2013, kdy to bylo asi měsíc, co Evropská komise dostala těch 18 stránek mantinelu, kde se má pohybovat a co se dal... To taky nevím. To bylo publikováno a kdo je autorem, to nevím. Jenom doplňu nám jde pro analfabety. Kdo to vymyslel, kdo to posvětil, kdo se tím zabývá? Já jsem to bral tak, že je to pokračování multilaterální dohody o investicích pod jiným jménem a že to prosazují ti, kteří v 90. letech prosazovali tady tohle, ale nějak jsem se potom nepídil, ostatně to se rozdělalo v době, kdy jsem vůbec netušil, že mi bude namítnuto, abych šel do Evropského parlamentu. Já jsem tam nekandidoval za sebe a za politickou stranu, ta politická strana mi tu nabídku dala až půl roku potom, co se o tom začalo jednat. A ještě jednu doplňující, jestli můžu, smlouva pod zkratkou TISA, jestli vám je známá, nebo jestli vám to něco říká. O tom se říká, jenom pravidelně mě varují odboráři z Bruselu, z Evropské centrály, že ta smlouva je ještě utajovanější, ještě zaludnější než TTIP, že může podrazit sektor veřejných služeb v Evropě. Ale zase žádné další podrobnosti nejsou známy. Bude se týkat finančních služeb, zdravotnictví, školství a veřejného sektoru obecně. Takže boj pokračuje. Pokud se to nazvat bojem, tak ano. Na balkóně žádný dotaz? Dílčí poznámka David, ale ten už se ptal dvakrát, takže jestli někdo, kdo se ještě neptal, má teď dotaz, tak podávám předlož. Já bych se zeptal na nesouvisí teda úplně s tou smlouvou. Aha, tak možná teda nejdřív David, jestli je to ke smlouvě? Jste říkal, že jste pro Evropany a Američany, ale ne pro, řekněme, ty jejich zástupce. Ne pro jejich zástupce, ne pro národní korporace, kterým je jedno, jestli vydržou Američany nebo Evropany. Pohledu, řekněme, trošku paranoidnějším lze ty korporace pohledat za jejich zástupce. Ale to je jedno, to byl jenom pokus o vtip. Jak se jakoby stavíte k tomu, že američtí odboráři jsou pro tu smlouvu? Oni si ve své nezměrné naivitě myslí, že ta smlouva je probojovávána proto, aby jim nějak pomohla. A to znamená, myslíte, že američtí odboráři neví, pro co hlasují? Dívejte se. Dívejte se. 18. února bude celoevropský den za zachování práva na stávku. Od roku 2012 najednou vznikl silný tlak na to, aby stávka byla zakázána. Bez stávky nemá smysl kolektivní vyjednávání, protože nemáte žádný nástroj, jak můžete své požadavky v kolektivním vyjednávání podpořit. Jde to prostě z mnoha stran.
odboráři v Americe si zřejmě myslí, že odboráři v Evropě ustojí tento tlak, za kterým stojí dvě nebo tři evropské vlády a hodně vlád asijských a afrických, které z nějakého důvodu stavku řeší neevropským způsobem. A myslí si, že, když to řeknu cynicky, budou černým pasažerem této smlouvy. Že v té smlouvě se vyjednají takové podmínky, které budou vyhovovat i jim, a oni sami by nebyli schopni těch podmínek v Americe dosáhnout. Ale jakoby pohrdat odborama v tom smyslu, že si myslíte, že se mýlí v tom, jak to hodnotí. Ty odbory v Americe jsou nesmírně silný a dosáhli tam jako mnoho a možná nejsou silný, jako byli kdysi, když jako devastovali automobilový průmysl. Ale stejně je to mocná síla, která má lobistický vliv. Já odbory nepohrdám. V posledních týdnech jsem se sešel s mnoha lidmi z evropských odborových centrál a s mnoha lidmi ze sektoru, kde jsou odbory nejvíce ohroženy, například v leteckém průmyslu a v letectví. A odbory jsou teď v obrovské defenzivě, která ještě před pár lety byla nepředstavitelná. Myslíte americké odbory nebo obecně? Obecně i evropské, i americké. Jenom takový příklad. Teď je velká kauza norských aerolinek, takže jenom to zkrátím. Norové propouštějí svoje piloty a stewardy a berou si z Thajska, protože ti, kteří dělají asi za šestinu norské mzdy, nevím to přesně, možná to je 5,5, to se omlouvám. Ti lidé nemohou podle norských zákonů bydlet v Norsku, takže bydlí v Irsku, letají do práce do Norska a norská letecká společnost tlačí na Spojené státy, aby umožnili provoz těchto linek. Spojené státy pod vlivem svých leteckých odborů jsou proti tomu a já v bruselských diskuzích stojím na straně amerického ministerstva obchodu, které blokuje snahy Evropské komise prosadit thajsko-norské lety z Evropy do Spojených států. Takže je to složité. A není to konflikt mezi evropskými a americkými zaměstnanci, ale mezi velkými společnostmi, které chcou vydělávat na úkor jak Evropanů, tak Američanů. Tam to takový, vy jste říkal, ta zásadní vaše výtka, nebo to jádro, který se z toho odnes, je, že čím víc toho prodám, tím tržnější je to ekonomika a tím se vzdaluju od té sociální. Ale já tam... No tak přímo jsem to neřekl. Tak jsem to špatně pochopil. Já jsem řekl, že čistě ekonomický kalkul, který nebere žádné ohledy na sociální dimenzi, je svým způsobem až fašizující. Tak ale, jsem to neřekl, tak jsem to myslel. Jasně, tak ale jak to odstranění těch bezcelních bariér jako zhorší sociální podmínky amerických pracovníků nebo evropských? Tam mě to jako chybí ten přímý logický důsledek, když toho obě strany prodají víc, tak jako plně i ty nejzákladnější ekonomické teorie se shodují, že čím víc toho obchodu bude, tak tím obě ty strany se budou mít na tom líp, protože jaký dvě strany? To zboží. To nemůže se tak kupující a naopak. Kupující toho prodá víc? Jo. Dívejte se, to kolik se toho prodá, to se dá zohlednit v ukazatelích typu hrubý domácí produkt. Kolik se toho vyrobí a kolik se toho prodá. V Evropské unii za posledních 35 let HDP vzrostlo 2,5krát a máme se proto 2,5krát líp. Kladu si řečnickou otázku. Platy středních vrstev i nižších vrstev už 30 let ve Spojených státech i v Evropě stagnují, pokud nejdou dolů. Přestože HDP vzrostl 2,5krát, to znamená zhruba se vyrobilo a prodalo 2,5krát tolik, tak platy lidí jsou stejné nebo jdou dolů. Tak kde je ta teorie, že čím víc prodám, tím víc ta rumunská domácnost na tom vydělá? No, můžu si koupit víc zboží, protože to zboží, ta jeho cena jde dolů nakonec.
Podívejte se, za komunismu, kolik jste si mohl koupit drahýho zboží, kolik se můžete koupit dneska bílýho zboží. Ale to máte... Proč to měřit růstem toho HDP? Růst HDP nic lepšího ekonomové nemají k tomu, aby vystihli dynamiku výroby a prodeje, než růst HDP. A jestliže toto je tak dynamické a přitom životní úroveň stagnuje a nebude dolů, tak tam asi tak úzká vazba mezi tím není. No, ale proč si myslíte tím, že budete bránit té smlouvě a jako HDP udržovat níž, než by mohlo být, proč se kvůli tomu budeme mít? Tam jako není pořád přece ten argument, proč se kvůli tomu, že ta smlouva nebude, budeme mít. Už se nebudeme mít hůř a nelíp, to je ten problém. Nebudeme se mít hůř a nelíp. Tam ani nikdo neřekl, v čem se budeme mít. No dobře, ale je tam nějaký nebezpečí. A jaký? To důkaz by přeměnil, že jste celý večer. Já jsem strašně ráda, že i přes pokročilou hodinu jste všichni tak aktivní a dosud jste dokonce si dávali navzájem prostor. Ale jestli teda pan profesor chce na to teďko nějak reagovat, pokud ne, tak tady byl další dotaz, tamhle pán Přeskou Šálu, vy jste reagoval, a jestli někdo další má nějaký dotaz, tak klidně ano, ale vy jste také říkal, že těch 9 minut... Jo, já za chvilku letím. Za chvilku letíte, takže ještě... Já jsem tam dělal... Vy jste měl, pardon, takže tohle je ke smlouvě, a pak už teda, i když by někdo další měl ke smlouvě, tak už je na vás řebe. Vy jste ke smlouvě? Ano. Tak, to je velmi jednoduchý dotaz. TTIP má svůj předobraz v jiné smlouvě, která se dosud nezmiňovala, což je severoamerická nafta. A nechci mezi to klást rovnítko v žádném případě, ale některé ty argumenty, které se používají dnes k TTIP, se používaly i k naftě. Například zvyšování pracovních míst. Nechci říkat závěry, na ty bych se chtěl zeptat vás, jestli máte už nějaké srovnání, nebo jestli existují analýzy, které... Existují analýzy, no, které se, přiznávám se, nečetl, mám to jenom z druhé ruky, protože nestíhám všechno. A tyto analýzy říkají, že po 20 letech fungování nafta nebyly splněny žádné ze slibů, které byly dány v době, kdy nafta byla uvedena do provozu. Nevzrostla životní úroveň domácnosti v Mexiku, spíše klesla životní úroveň domácnosti ve Spojených státech. Samozřejmě, kdyby byl na straně nafta, tak řeknu, ale kdyby nafta nebyla, tak by to bylo ještě horší. To je univerzální argument, který se dá použít vždycky. Takže existují takové studie, kdybyste měl někdo zájem, tak se zeptám lidí, kteří je čtou a můžu vám na ně dát odkazy, ale sám nemám takovou kapacitu, abych tyto věci studoval. Ty jste říkal nafta Kanada, ale není to nafta Mexiko, Mexiko a CEFTA, CEFTA je Kanada, že jo? Ubylo milion, pracovních míst za dob nafty. Ubylo. Kde? V které z těch zemí? Ve všech těch zemích dohromady. Ubylo nebo přibylo? Ubylo. Mexiko a Kanada, jo? Ubylo. Ne, Mexiko a Spojený státy. Mexiko a Spojený státy. Jo, a já říkám, kdyby byl nadaný ekonom, tak řeknu, pokud by nafta nebyla přijata, tak by to bylo 1,5 milionu, takže díky této smlouvě jsme 500 000 mi zachránili. Jestli můžu poprosit, tady se hlásil tady ten pán. Ne, jestli ještě k tomu. Je to k tomu, Tomáši? Já jsem chtěl. No tak ke smlouvě. Tady já myslím, že začne jako pořád. Jestli vás, promiňte. Jestli je to k tomuhle, tak ano, potom tady pán a pak Tomáš. Já jsem když slyšela, že tam byl krásný případ Mexiko versus USA v kukuřici, protože Mexiko bylo soběstačné, plně soběstačné kukuřici, to je hlavní jejich potravina. A když došlo k téhle smlouvě o volném obchodu, tak se stalo to, že Amerika produkuje GMO pesticidovanou kukuřici, která má nejlevnější cenu vůbec na obrovských polích. Jako, a vytěsnila všechnu kukuřici, no ne všechnu, ale většinu téhle kukuřice, kterou pěstují malí farmáři v Mexiku a byli soběstační. To znamená, oni nepotřebovali dovážet nic. Jo, a výsledek té dohody nafta byl ten, že se začala ta levná kukuřice dovážet, byla GMO, byla pesticid a místní farmáři prostě zkrachovali, takže opravdu přišli o pracovní místo, takzvaně lokální dobrá
a navíc soběstačná země. Takže mě by jenom zajímalo, jestli někdo dohlídnul tyhle ekonomické dopady, že třeba nějaký produkt, který Amerika skutečně může produkovat daleko efektněji než Evropa, protože dejme tomu třeba tak obrovský plochy polek, může si Amerika dovolit, ale třeba Evropa, která má malé státečky, tak si třeba dovolí jenom malé políčka a nemůže si dovolit, já nevím, pole ve velikosti, což už tam tak existuje, obrovských lánů, které jsou bez přerušení a obhospodařují je vrtulníky nebo takzvaně. Jo. Takže třeba, jestli někdo dohlédl konkrétní produktovody, které znevýhodňují jednu zemi oproti druhé, protože ono se řekne volný obchod, ale ve finále potom je to takzvané nevolnictví. Takže jestli někdo tohle to třeba zohledňuje, jestli na to nahlíží z těch jiných smluv volného obchodu. No ne, tak my jsou známy ty informace ohledně toho, jak Spojené státy zničily soběstačnost Mexika a exportní schopnosti Mexika, co se týče kukuřice. No, to znám. No. Ale kdybych byl zase takový, kdybych šel... Kdybych mohla USA teda ohrozit konkrétně třeba Evropu v některých těch sférách určitých druhů produktů, případně potravin nebo i průmyslových výrobků. Nevím, v té kanadské smlouvě se píše o tom, že výjimky budou na síry a na víno. A že všecko ostatní bude deregulováno. Co to udělá s tím deregulovaným, nevím. Víno a síry by měly být zachráněny, což si myslím, že dost podstatné. Vypadá to, že ano. No. Tak prosím, teď už vy. Já si ještě jenom něco k tomu, tak ne, prosím vás, už se dejte vy. Tak já bych se rád zeptal, nesouvisí to úplně toho smlouvou, ale příjemná změna. Několikrát tady jako došlo k tomu, že vlastně o tom, bude-li ta smlouva nebo nebude přijatá, tak rozhodují o těch sporech, velkých obchodních sporech, nějaký jako arbitrážní komise nebo soudy. A já bych se zeptal vás, nebo kolikoliv jiného, jestli někdo víte, kdo to teda je, jak jsou tam jmenovaní ty lidi, co to je zač a jak to, že proti tomu není odvolání, jak to podobně tvrdil. Zase, dokud není znám ten přívažek té smlouvy, tak se dá těžko cokoliv říct. Fámy, které kolují a k ničemu jinému se běžný europoslanec nedostane, fámy, které kolují, říkají, že tyto osoby budou vybírány z řad bývalých právníků, kteří zastupovali velké koncerny. Nevím, jestli to je pravda. Nemohu to zase, nevím, já jenom říkám, co se říká, nemohu to potvrdit. Žádnou další informaci jsem neslyšel, žádný alternativní způsob výběru těchto činitelů jsem nezaznamenal. Nevím. Cože samo o sobě je to skandální, protože já se potom rok vidím a nedá se to nikde najít. V žádném materiálu nenajdete, jakým způsobem budou rekrutováni členové těchto tribunálů. Nikde to nejde. Vy se na to třeba ptáte Evropské komise. Já vypíšu odměnu za nalezení této informace. Ptáte se na to třeba, máte jednání s Evropskou komisí, třeba jako frakce, nebo... No jsem vám řekl tři příklady toho jednání. Ale jako, že byste se konkrétně mohl zeptat ústně, ne takhle písemně, taková příležitost se vám nenaslí. Tak můžu se zeptat, ale zatím se mluví o tom, že pro velkou část europoslanců je nepřijatelná jakákoliv dohoda, která by obsahovala tuto doložku. A tím pádem se o doložce vlastně... Tak jsem se na to zatím neptal, že pokud to je nepřijatelné, tak... Je to... Ještě se hlásil Tomáš a pak Valentín. Tomáš? Chceš jenom krátce zeptat, jak jste hovořil o těch 18 stránkách pro europoslance, je to někde dostupný? Ne? Jo, to je... Jsem vám to teda s dovolením poslal. No, to je... Poziční materiály, fact sheets, mandát, všechno jste měli odkazy. Tak, to je všechno, Tomáši, další dotazy nebyly, tak prosím, pane. Já jenom bych reagoval tady na tuhletu otázku, jako rozhodčí řízení je většinou upraveno zákonem v každé zemi. Jako je dost zvykem, že se tam prostě nepřipouští opravný prostředek, ale pokud si poslední smluvní strany, ty podnikatelé většinou,
dohodnout, že prostě proti rozhodčímu nálezu opravných prostředek připustí, tak ho potom budou mít. To je prostě na nich. No, ale kdo to je? No ty je... strany, ano, kdo to je? Strany spolu. Například, jako, já rozumím otázky. V Praze například je rozhodčí soud při hospodářské agrární komoře České republiky. Ten má prostě listinu, která je veřejně dostupná, kde víte, kdo je prostě možný rozhodce. A když se prostě strany nedohodnou, tak to vybere prostě předseda té rozhodčí soudu, té komory. Buď jednoho, nebo když se prostě strany dohodnou, že tam bude panel 3 od 8, tak prostě musí vybrat 3, když se nedohodnou. Takže závisí to prostě na úpravě v té konkrétní zemi. Jinak jako... Malá vysvětlení. Dávám přednost. Tak jako ty rozhodčí nálezy, jako, záleží to asi prostě na každém jednotlivé zemi. U nás jako docela rozhodčí nálezy jako u soudu napadnutelné jsou, ale většinou prostě z různých procedurálních důvodů. Podjatost rozhodce, vada řízení, nedostatek rozhodčí důležitě. Jako, doporučuji podívat se do rozhodčího zákona číslo 1216. Ale tady jde přece právě o to, jestli náhodou tato smlouva to nenařídí závazně pro všechny země, takže nebudou moci sami vyjednávat pozici za sebe, jako to dělají dosud. Tady říkáme rozhodčí řízení, které vyplývá z vnitrostátního práva, skutečně má nějakou úpravu, máme rozhodčí soud, dvě strany, které jsou si rovné, tak si vyberou rozhodce, uzavřou smlouvu, rozhodčí výložku a v případě, že se dostanou do sporu, tak jdou k rozhodci místo k soudu. To je věc, která funguje běžně, standardní a tenhle ta TTIP se jich v podstatě vůbec netýká. To, o čem mluvíme, jsou arbitráže proti státům. To znamená, když Česká republika svým vnitrostátním postupem poškodí amerického investora, třeba vlastníka televize, vlastník je nespokojen z rozsudky českých soudů, tak se na základě té, v tomto případě bilaterální mezistátní úmluvy o ochraně investic, může obrátit na rozhodce. A ten vlastně může přebít rozhodnutí vnitrostátních soudů říct ne, Česká republika způsobila vlastníkovi televize škodu, dostane 20 miliard. To, o čem mluvil kolega, něco jiného. To byly rozhodčí doložky na vnitrostátní úrovni, ale jsou to vlastně dva paralelní mechanismy. Tak kdo jmenuje tady ty rozhodce? To víc vnitřní nás té smlouvy. To znamená, když máme dneska bilaterální smlouvu, tak se můžete podívat ten mechanismus. Většinou by to mělo být plus minus nějak, že tam je za jeden stát, za druhý stát. Z hlavy to přiznám, se do tělu neznám. Ale když se podíváte na tohle ty ekonomické kauzy, jako byl třeba... CMI jsem nemyslel, nebo Biergumer, tak vždycky tam většinou máte zástupce toho rozhodčí výboru nebo soudu, vždycky i z té země, která je vlastně žalovaná. Ale ten mechanismus se prostě jako případu už... Ale to třeba na tě nevím, ale já se to dohledat, není to dostat těžké. Odvolání ke komu? Odvolání ke komu? Zatímco ty vnitrostátní rozhodčí řízení, tak to funguje tak, že skutečně, když se strany dohodnou, tak můžou jít potom od toho rozhodčí řízení k soudu. A v případě spotřebitelských smluv, tak se tenhle ten princip teďka velmi správně posiluje. Ale v případě té mezinárodní arbitráže, jako kdy vlastně na jedné straně stát, na druhé straně firma, tak dost dobře, k jakému soudu byste to tak asi mohli jít, možná do Hágu. No, že byste si to pak třeba ještě mohli, tady máme krásný kulatý stůl, tak si to pak ještě dobrat, protože já mám takový dojem, je půl desátek. Já mám pocit, že jsme něco možná nevyřešili, něco možná ano, ale jestli se mohu zeptat na závěr, co pro takového jako řadového českého občana z toho všeho plyne? Máme to hodit za hlavu, protože je to všechno ještě zaváleno oblakem nejistoty a Bůh ví, jak to bude. Nebo se máme starat? Máme třeba jít za stranou, kterou jsme volili ve volbách a říct, co děláte? Děláte něco? Informujte nás, co tam ty vaši poslanci, jo, a takhle. Co má normální člověk jako dělat? Má si schánět před spaním si čtu v Britských listech tam ty konspirační teorie, pak nemůžu spát, jo, tam... To tak se říká, ono na tom něco bude asi, že jo. Co jako má mít do ulice demonstrovat, nebo naopak, poraďte mi prosím. No tak, to je jednoduché. Úplně stačí, když ti lidi, kteří mi dneska během večera řekli, že mám jenom povrchní argumenty, tak kdyby nějak dali najevo svoje argumenty hlubinné,
A na základě těch argumentů se pak můžeme pustit do nějaké akce. Oni zatím nic takového nenaznačili, takže obávám se, že budeme ještě nějakou dobu bezradní a tápat. Tak oni se třeba přišli poučit. Ale oni teď neodejdou. Ale jestliže neznám nějaký argument zásadnější, jak můžu někomu říkat, že má argument povrchu? Přece to můžu jenom na cestu si dát. Jenom relačně posuzovat. Jestliže žádný argument nemám, jak můžu mít tu, řeknu, odvahu říct někomu, že jeho argument je mělký? Na základě jaké míry jsem schopen toto stanovit? To mě zajímalo. Já potřebuju vědět hluboký argument, abych řekl ten je o tolik mělčí. No to třeba, jestli si myslíte, že... Já jsem se snažil hodnotit fakta, který jste říkal, a ty fakta prostě jsem zakládal na pravdě. Ale jak to? Já jsem se splet o rok a půl, vy jste se splet o století a říkáte mi, že se nezakládám na pravdě. Já nevím, jestli je podstatný, jestli jste řekl 20. nebo 19. Já jsem si v ten moment, jestli to řekl, napsal 19. ale je možný opravdu, že jsem se pletl a i to posoudí ostatní, co slyšeli ostatní. Mohu poprosit, já jsem... to 1905, to bude 1905. Předníčko. Mohu takzvat poproprit... Vyšlo o to, že byste to uváděl jako příklad té mezinárodní arbitráže. A ono to vůbec nespadalo do té mezinárodní. Už jste si to ale řekli. To nejvyšší soud v Austrálii, takže... Všeobecný dotaz. Hezký, samozřejmě. Poslední. Jestli je někde definice, co to znamená životní úroveň. Ať někdo říká zvyšování, stěžování, já teďko vlastně nevím, jako, co se děje. Tak životní úroveň se většinou kvantifikuje skrze kupní sílu. Existují jiné způsoby, které mluví o kvalitě života. Tam jsou takové paradoxy, například kupní síla na Sri Lance je asi 1/25 na kupní síly ve Washingtonu, přitom šance na dožití na Sri Lance a ve Washingtonu je naprosto stejná. Takže se tam zavádí i jiné parametry, aby tu kvalitu života prostě ocenili, ale ze sociologického hlediska je to velký problém. Tam jste prostě mezi Skylou a Charybdou. Buď řeknete, že životní úroveň je dána vyšší vašeho zisku, vyplaty, prostě vašeho příjmu, a pak je to velice omezující, protože jsou jiné oblasti života, které se nemusí prostě přímo uměrně rovnat tomu, kolik vyděláváte, a nebo uděláte nějaký indikátor, který má více složek, a pak riskujete zase další nebezpečí. Například už od 20. let v německé sociologii se ujaly pokusy, prostě celo zkoušelo se, kromě příjmu, dát také kulturní rozhled, který je dán počtem knih ve vaší knihovně, jak často chodíte do divadla a podobně. A z toho uděláte souhrny, a to je ta charita. Láska a potence třeba, jestli tak. To tam můžete dodat taky, prostě tady záleží jenom na invenci každého. Ale potom riskujete za další věc, že vám vyjde, že je na tom úplně stejně multimilionář, který nemá doma ani jednu knížku, s proletářem, který zdědil knihovnu po dědečkovi. A je šťastný taky. Vy jste měl taky dotaz. Ne, já jsem měl takový jenom jako informační připomínku, že tady párkrát zaznělo, jako co by se mělo, nemělo, nebo jestli se něco bude dít, ano, nebude. Ano. Já jsem chtěl říct, že tady vlastně vznikl takový jako balíček iniciativ, kdy je tam to Remedicum, je tam Soco, jsou tam Piráti, je tam pár zelených, tak se takový balí vlastně, jak vzniká tady jakoby taky jako hnutí, který by teďka mělo začít jakoby aktivně vystupovat v rámci nějakých kampaní proti té tajpe. My teda jsme jakoby přesvědčený už o tom, že je potřeba to odmítnout. Jakoby. Tak ta platforma... Vy jste ta platforma jako zástupce. Ne, já nejsem zástupce, já jsem jenom jakoby... Já jsem člen jedný z těch organizací, no, která se na tom myslela. Podílí. No, ano. Ale... jako, tam asi není prostor pro to debatovat, jestli ano nebo ne. Tam je spíš prostor debatovat, jako, jakým způsobem
ty protesty vést tak, aby měl nějakou efektivitu. Já musím říct, že teď v Hyde Parku byla zástupkyně Remedium Juridicum. Ti jsou součástí. A musím říct, že si vedla velmi dobře. Nevím, jestli jste to někdo viděl. Bylo to někdy minulý týden, myslím, ve čtvrtek nebo ve středu. Hyde Park, ve kterém byl... Já jsem zase slyšel, neviděl jsem to, že ten náměstek už teká. Ne. Ona měla méně prostoru, což nevím, jestli bylo úplně dobře, asi spíš ne. Ale ten prostor, který měla, tak dokázala velmi hezky vyplnit v klidu, argumentovat a já bych řekla, že dobrý.